technology we're after. That is classified alien and technological. That's not much to go on. Yeah, just the way Falk likes it. The man knows how to keep a secret. Takže já vás tady vítám, lidičky, dneska u 9. pokračování a podvodník, to je, myslím. V tomto mám, vlastně v této části máme najít zničený vlak, který emzáci, myslím, zničili, jakoby, co jsem ty předchozí nějak pochopil a dovtípil se. Jak můžete vidět, mám tuhle zbraň emzáckou a za chvíli můžeme čekat problémy. Carter, drone's headed for the creek. Cut through that cow shed. Roger that. Outsider spotted. Takže they're after the same tech we are. Shit. What do we do? Thank them for finding it for us. Then blow them away. Ano, skončíme to s nima. Já zkusím, aby mě neobjevili. Set up there. On it. Ještě jsem chtěl něco dodat, jo. Můj ksicht můžete vidět jenom přes webku, není to synchronní, protože je to napůl synchronní z toho důvodu. Já mluvím přes mikrofon a obraz je jenom webka. Tak, dobrá. Takže tamhle máme tam něco? Jo, tam je sniper. Tak to rozjedem trochu. 58%. Dobrá. A já si vezmu zbytek na starost. Sakra, pokud se trefím. Jelej! Jo, on už je zase mrtvej. Tak ho zachráň. Zkusím to udělat co nejrychlejc, protože mě to nebá. Bouchni si na místě. Jste ho oživili. Dement, ano. Tak dost, hoši. Takže. Focus on that one. In my sight. Někdo nás tu ostřeluje a vůbec nevím. To bude ten sniper. Už není. Ještě se trefit. Pojď. Tak. Doufám, že mám dostatek nábojů. Ani nestíhají házet. Málo munice, k sakru. Taktizovat se musí. Focus on that one. Targeting. Jo. Attack. Got it. Já se přemístím. Teď mě to už nevyhovuje. No. To je dobrý. Já vím, že mám málo munice. Aha, tady jsou ještě další. Hoši, měli byste se přemístit ke mně. Pokud možno. Já vás zkusím vykrejt. Do prdele. Došla munice. Tak, OK. Můžeme si navýšit, což udělám, schopnosti. Dám si rychlejší dobíjení schopnosti oživení. Tak. A pokud se rozhodneš, že to dovednosti přiřadí. Jasně. Rozhodnul jsem se. Do prdele. Musíme pryč. Jak tancuje! Jo. Dobře. Mám do ty druhý? Nemám. Kurde. Kde se ženu?
V Tesku? Nebo v Kauflandu? Aši, ke mně. Tak pojď. Ups. Doprčit, takže... Tady toho šmejda vyzdvihnu. A... Ty ho zabij. Tak. A ty si ho vem na starost. Dobrý, kombinovaný zabití. Taky se hodí. Tyhle, jak můžete umírat? Jo, tady je zas mina. No tak. Hele, ochu. Ty jsi v lepší pozici, ty mě tam půjdeš oživit, jo? Medic! Hang in there! A ty ho pořád hlídej. Sice to není nic moc, ale lepší než nic. Jele, ať můžeme zachránit šourka. Do prdele. No tak ty vole, koho dřív? Já nevím. Tam ten asi zemře. Kde je? Já ho vůbec nevidím. Kde seš? Ty seš naživo, ty vole. Tak. Já už tě můžu uzdravit, neboj. Všechny vlastně, tak. Neplej si tady. Si pletu tlačítka, sorry. Sice tohle není nejlepší zbraň, ale... Lepší než kousnutí od tarantule. Jaký věci by tady nebyly schovaný třeba? Ne? Dobrá. Takže asi půjdeme dovnitř. Já chci na tohle munici. Dělej! Super! Co to je za blivajs? Jo, laserová pistole. OK. Střelivo bychom měli, žádný poznámky tu nejsou, brokovnice ta by se hodila, bohužel nemůžu. Tak. Kam se valíš? Já vím, že máme kontakt, ono si to se mnou hraje. No tak pokračujem. Taky by to šlo, ne? Jo. Tady si můžeme vzít zbraně. OK, takže OK, vybavení. Takže šourek. Ty máš tohle, jo. Puška. Dovednosti. No já nevím. Vybavit. Jak se šetí nemůžu dát jinou zbraň? Co to je? Bojové stimulanty. Tobě můžu dát. Místo samopalu, jo. To se mi moc nechce. Laserová pistole, no. Tak to zkusíme nejdřív s tou laserovou pistolej a pokud se mi to nepodaří a někde kiksnu a hodně umřu, tak víte, co nás čeká. V objednání nových agentů. Zavřít. Tak. Já mám jakou? Jo, mám tuhle. A já tuhle nechci. Jo, tuhle jo. Dobrá. Takže budeme plavat.
You fellas bring your swim trunks? Vzali jste si lidi plavky? Já ne. No, I'm afraid of what might be in the water. Jo. Drones. They must be headed to the artifact. Barnes, we spotted them. I see it, Carter. Head down the river. Asi nebude žádná sranda. Já jsem tady kousek hrál, takže vím, co mě tamhle... Tamhle máme ten vlak, který vlastně je zničený. A za tím vlakem, než se dostaneme, nebudu spamovat. Prostě pochcípali všichni. Plácat na tohle náboje, když to potřebuju později. Prej sklouzli. Jo, můžeme po ní nahoru, OK. To je pěkný, a to, že to je stará hra už. Maybe they don't know what it is. Then they could at least tell us that. Just be ready for evac. I don't want to stick around any longer than I have to. No, tak co si myslíte, to vezme? Já to si radši vezmu ten samopal. Tak. 90 nábojů. Tady máme schéma, to už vím. Schéma batohu. Snižuje poškození, přidává vlastně zásobníky a tak dál. Takže agenti mohou pálit delší paprsky, nebo další paprsky. Teď jsem to nějak jakože nepřečet. Takže co tady je? Co je tohle? Sink? Vy jste fakt dobře, tyjo. Dobrý, no. Ale možná účinnější. Ty máš na koho lepší do toho? Sakra do prčic. Ty vole, to je jako když do nich nestřílím. No vidím asi ne. No jak si tam chci vyskočit a ono je mi to k prdu. Takže vezmeme si tu mimozemskou hračku. A rozkýlíme je tady. Aspoň doufám. Dělej! Tak. Jak tam spadli? Bylo dobrý. Střelivo. Škoda, že z vás něco nepadá, ovada. No už bouchni. Tak. Ale je dobrý, mám tady dost nábojů do toho. Aspoň to tak vypadá. Jo. Tak. Asi kvůli tomuhle jsem tady chcípal. Jako, dosti. Samozřejmě dál jsem nebyl. Ale bouchneš. Tak. Ježíš Maria doktore, no. Tak. A kam jako, že to lezete, když vám nikdo neříkal, že tam máte jít? No, dobrý. Granát, ano. Ježíš Maria, víš co? Počkej. Zachraň ho. Já tě zkusím okrejt. Ty vole, co to je? Ne, jako Hoši, jsem. Já se tady taky skryju. Ty vole. Nemám munici. A ještě to musím ničit. Nebudeš je healovat. Kde je ten parchant? A už jde? No dobrý. Musíme vypadnout odsáď, ty vole. No dělej. Počkej, někdo ho musí ostřelovat. Bojové stimulanty, na co jsou dobrý, ty ne? Oživení, provokace, ano. Au, au, au.
Ježíš, te... No, já tě půjdu vyléčit a umřu. Já chci tě jít vyléčit, chápeš? No, takže si objednáme novýho agenta. Vůbec to s ním nic nedělá. Ten taky už leží. Ty vole, ten monstrum. No tak. No bože můj, to je zase, no. A to nestihne tohleto. No tak zales na chvíli, dej mi šanci. Jak se změje, Porchont? Já musím nějak, ty vole, čím se to... Hele, pojď. Kde je? Dobrý, no. Pryč! No, dělej. Pojď. A mě se schovej, ty vole, běž na svoji pozici, chápeš to? Ne, tady ne, hoši. Tady se. Není to OK, ještě musím vydržet 30 sekund. Dělej, nevidí tě, tak by to mohlo být dobrý. Nejdeš sem, doufám, že ne. Au. Počkej, já tě můžu vyzdvihnout, že jo? Ne? Potřebuji stimulant. Uchu. We need a boost. Activating stims. Jo? Dělej. Ty vole, já jsem v prdeli. Au! No, dobrý. No ne, zvládneš to? To bude prdel, jestli to zvládne. Pojď. Asi ne. Pojď. Dělej. Au. Já nemám do ničeho náboje. Ho budu mydlit tady tímhle. Kde je? Sakra, to je v prdeli. Tady jsou nějaký náboje, pojď. Lže Čourek umřel, no. Dělej. Dokud žiju, máme šanci. Granáty. Jo, ty vole, G-čkem. Nejsem v pořádku, chápeš to? Jo, už se můžu healovat. A rovnou tě zdvihnu, kriple. Ty vole. Bohužel. Jo, jasně. Ty vole. Koukám, že tady to není žádná sranda. Rádi si na obíhanou a von vy.
Hra je... Jo! Holy Christ, we did it! Yeah, come on, let's get moving before we have to do it again. Tyve, máš tady nějakou hračku. Jenom. Dobrá, no. No, nemám nic lepšího, jdem. Že máme najít artefakt. Bych do nich kopnul. To je ten artefakt. Smrdí bruserem. Barnes, we got it. Whatever it is. Walk it up. No, ticking sounds or hissing fuses though, right? No. Great. Setting down now. Kam? Kamže to mám směřovat? Tak jo. Dohráli jsme já dohrál misi podvodník, děkuji, že jste to vydrželi se mnou až do konce, dobře, umřel mi zase agent, ale s tím se musí počítat, bavil vás jezdit s 12 a Lamasar.cz, to je, tak děkuji lidi, že jste fakt vydrželi. Ještě než to ukončím, tak se vrátíme na základnu. Získané technologie, batoh, střelce. Vetřelec, blablabla, přehled, jo, kolik Carter dostal další úroveň, Šourek to přežil. Já myslel, že Šourek umřel. No. Tak. Jo, takže se sejdeme s Folkem ještě v technické místnosti. Akorát bych musel vědět, kde to vůbec je. Kde pak je pan Folk? Tak jdu dobře, výjimečně. Mě se zjebe za to ty vole, že jsem já už zabil. Tak. A? Tak asi máš pravdu, kdo se s kým baví? I understand the situation is getting to you. Weaver tell you that? Or you just figured it out on your own? I need to know I can trust you, Carter. I took a big risk including you in this operation. And I'm about to take another. Jaký je riziko? What are you talking about? Taking the fight to the enemy. Not just surviving this war. Winning it. And then how exactly are we going to do that? With this. Ooh. To je loď? Z čeho ji udělali ty? Hej, zóna 51? Jedná se... Jedna loď proti celé flotile? To je zajímavý. Need to locate their command center, and we have a captive spy who just might be able to tell you, if you know the right way to ask him. Co víme o tom špehovi? What do we know about the infiltrator? We've been running a barrage of tests on him. Preliminary interrogation, medical checks. The boys in the lab even took a look at the devices implanted in him. Find anything useful? We don't even know his name. Or if he's to dobrý. But we have reason to believe he'll be more responsive now. What happened? Lock him in solitary for a couple weeks? You might be closer than you think. In a recent examination, our surgeons removed this from his head. We think it's some kind of communication device. It was bugged? We're not sure. Weir thinks it was his connection to Mosaic. That's their communication network. According to Dr. Weir, yes. Whatever it is, ever since we removed this thing, the infiltrator's been less aggressive. More morose. Interesting. Hmm.
how do we know we can take them out in one strike? Weir's been studying their transmissions, and he believes they're coming from a single source. That's this mosaic thing they talk about? Yes. The doctor says his measurements prove that it's some sort of central command, possibly even a single being. And if our tests are correct, it is indeed more than just some sort of radio network. How so? After studying the infiltrator's implants and physiology, we believe it connects directly to the minds of the outsiders. So if we take out Mosaic's core, we shut down every outsider on this planet. That's the idea. But we need to know more. Co je ta loď schopná ještě? That's an impressive flying saucer. Jo, taky mám doma talíře tam. Sektorce. Including everything we could steal from the outsiders. How does it handle? When it's finished, it'll be faster and more maneuverable than anything in the skies. Can it get through those Venn gates of theirs? That's what we need you to find out. No a ty lítají jenom jednou, takhle je hodíte a pak dopadnou, se rozbijou. Asi nejsou z téhle technologické vrstvy. Tak. I'll see what I can get out of the infiltrator. Good. We've got him in a containment center in the lab. Built especially for him. Got his own luxury suite, huh? On má luxusní apartmán, co? Do I need to be? Just be careful. He's the only captive we have. Ano, on je náš jediný vězeň. A my ho vyslechneme až příště, takže to je ten špech. No. Takže díky, že jste to fakt dokoukali až sem a příště půjdeme vyslechnout toho šmejda. Emzáckýho. Tak čau.